Všichni, já vás vítám u tohle videa a toto video je, že vám budu ukazovat věci ze Plzně, protože jsme včera byli v Plzně, v Dinoparku a v zoo, takže můžeme jít na to. Wow. Takže první bude deník. Deník je takovejhle. Vidíte to prostě. A stál 75. A je to 3D. A ten je úplně krásný. Líbil se líbil se Míši, což je moje ségra, babičce a mámě. A tak. Další je teda časopis. Časopis je takovýhle. Tady jsou všechny vlastně dinosaury. První je Allosaurus, což je masožravec. Jo, bych jsem chtěla vidět tyhle ty dvě. Jo. Takže ten první je Coelophysis, je to masožravec. A, wow, pardon. A další je Coelophysis, nevím, co to je. A je to teda masožravec. Já vám dám takhle, aby to šlo slyšet. Jestli to nebude slyšet, tak mi určitě to napište do komentářů, jestli to vůbec ten můj hlas jde slyšet. Protože ten telefon je docela už hodně starý. A myslím, že už asi za chvíli nebude fungovat. Tady je takhle megapelagát. Tady je kousek Tyrannosaura a kousek Dino. To je zase kousek Tyrannosaura. A pak už tam jsou takový ty blbosky, když to znáte, že? A takhle je tam Tyrannosaurus Rex. A takhle je českého, slovenského, španělského a ruského, kde to všude je. Tady v Česku je to Plzni, Výškově, Ostrava, Praha, Liberec. My jsme byli asi všude, ale nebyla jsem v Ostravě a Výškově. A ve Slovensku je to v Bratislavě, Košice. V Španělsku je to v Algarve. A Rusko je Belgorod. Belgorod? Tak to tady doma. Takže tak. Další jsou ty naše stupenky. Já jsem měla tuhle pro děti. Jste tu měli strejda máma, dospělý. A na druhé straně jsou obrázky. Já jsem měla rocha, což je nosorožec. Další je takový dinosaurus a takhle, což je tygr. Další je takhle. Tady je takhle klíčenka, jsem si koupila. Je tam T-Rex a je tam napsaný Dinopark.
A další jsou tady takhle dvě mince, což je tam Tyrannosaurus Rex a Stegosaurus. Takhle a na druhé straně je napsaný takhle. Tu klíčenku má i máma, asi se vám to už řekla, ale nepamatuju. Další je takhle vajíčko ze slezu. To můžete takhle vidět. A je tam dinosaur. Já jsem ho vyndavovala, ale ho nechci vyndavovat teď. Takže nebo ho vyndám. Vyndám ho takhle prostě, jenom udělám takhle. To prostě viděli. Takže takhle je tam takhle. Nedává to tu pusu, já jsem se to dala na rt. Takhle. Vlastně. A je to normální slz, což ten slz není lepidlo. Že prostě nelepí. Prostě normálně, jestli nemám na ruce, vůbec není nějaký takový slzový, vůbec nic. Je to normální slz jako třeba rýma. Chytá hodně jakoby, jak to říct, bakterie, což tady vezmu jenom takhle dám a už tam, nebo dám to takhle, vezmu a už tam jsou v tom, takže rádi je budu dělat a takhle to vypadá, je to teda zelení a stál na ta 60, 15, 16 korun, nevím, jo. A to vejíčko je úplně takhle normální, ne je to slezový vůbec, nic je to úplně jenom čistě rukama vyrobený. Takže, ups. Takže dám to tam. A ono to nejde zavřít, já se bojím, že to třeba rozbil, ale nejde to prostě zavřít. Ale to je no. Pardon. A za to nemůžu, to padá sama. Další je takhle, další vajíčko. Je to teda fialový a je tam. Málo mi to spadlo na zem, už by jsem tam měla hladně děti. Takže zase to udělám takhle. Zase to udělám z toho prostě toho dinosaura, to jste viděli. A zase chytám to hodně děti, ale hodně se to. Ale to nahoru rozlí, protože já jsem dala toho ten zelený slz jsem dala na okno. Pokud jsem ho dala na okno a dala to takhle malinká kulička. A pak to bylo úplně placka. Takže buď to černé, anebo si to prostě rozpije. A já pak se to rozbírá, protože je to naše míst. A to dělám takhle, a dělám to takhle. Velkou tutu. A to prostě natáč. To vezmu a udělám to. Další teda. Zase to padá, to není možný. Je tady mapa. Tady je ten dinopark.
Další auto zmrzky, protože jsem tam měla zmrzku. Jsem si to nechala. Že to mají úplně krásně udělaný. A to je právě krásný. Další je z lízátka. Z lízá... prostě to. Takhle. Obal. Takhle. Takže jenom z toho drinku, kde stál 75. A další jsou další jsou jenom ty vajíčka. Jo, a ještě se vám chtěla říct, že tětování mi tam udělali, což jsem měla jedno, ale to bylo pravé. Tetování, ale to jsem měla jakoby delfínka. Ale teď mám takhle Tyrannosaurus Rexem. Tak takže to bylo všechno z dnešního videa. Jestli se vám líbilo, jestli ho tady like, odběr, sdílejte. A na těch hezký komentář, jestli chcete. Takže to je všechno z dnešního videa. Uvidíme se u dalšího. Tak jo, hezky se mějte a ahoj.